čekali, no. Zastaviť. Policajná stanica. Kasino. A toto vzadu. Toto? Hotel. Za ním je pláž. Tie šalinky. Do piči. To puzline. Asi aj tam. Máme přednost. No tam. Si mám byť tu. No. Dušáši. Japonské ještě tam je to. To je taky ten vlastně nejmocnější, ne? Tady ta královna je. Kdy? Bilderberg, to je takový to svaz těch nejmocnějších lidí, jako to schází pár